Kaskovsku, protože se mi líbilo, jak z pozice beka dal 2 góly a měl pěkný výjezdy a hrál dobře v posledních zápasech. Jako nejlepšího hráče sezóny dal Matyáše Kletnera, protože tam v té záloze tvoří hru a dává dobrý předávky do těch útočníků a pak z toho právě dobrý góly. Takže já mám Kubu Nováka, protože poslední dobou je naší plnou obranou a líbil se mi jako v zápase proti Poděbradu a myslím, že jeho výkon je nahoru, tak proto volím. Tak já jsem se rozhodl pro Lukáše Bera, protože se mi líbí jeho dravost, bojovnost a jak nejvyšší souboje. Takže já volím Lukáše Bera jako hráč podzemu, protože se mi líbil v zápasech a poslední dobu dával hodně gólů. Je nejlepší střelec našeho kádru. Volím Filipa, protože dokáže hrát na více postech, dobře otáčí hru a dobře tvoří akce. Takže já hlasuju pro Vítka Prokupka, protože to je dobrý hráč a kapitán a dokáže nás dobře podržet vzadu. Tak jako nejlepšího hráče sezóny volím Adama Hamouze, protože nás v několika zápasech podržel. Já jsem zvolil Pospu, protože se mi hrozně líbí, jak on je rychlej, všude je první, umí dobře rozehrát balón, umí prostě vystřelit a proto bych chtěl, aby to byl Pospa. Hráče podzimu volím Pospu, že se mi líbí jeho dribling, jeho vyvažování míče a jeho reflexy a hlavně jeho rychlost. Nejlepšího hráče za podzim bych zvolil Lukyho Béra, že se mi líbí, jak se věří na tím, co udělám s balónem a jaký má útěky na bránu. No tak já bych volil Filipa Háčka, protože je to takový multifunkční hráč a dokáže si ten míč vzít vepředu a dokáže nahrát, udělat nějakou akci, aniž by to ztratil. A když Vítě Prokupek dostal červenou, tak hrál se mu na postu stopera a myslím si, že tam dost pomohl a dal by se využít skoro na každém postu. No. Jako hráče měsíce volím Adiho, protože má dobrou reakci na balón a dokáže náš tým povzbudit. Za hráče podzimu se vybírám Lukáše Bajera, protože se mi líbilo, jak hraje a dával mnoho asistencí. Já volím hráče podzimu Pospu, protože dal dost gólů a třeba proti Hostovni vynuloval toho nejlepšího střelce nebo proti Poděbradu. Já volím hráče podzimu Filipa Háčka, jelikož měl velmi dobré výkony v posledních zápasech. Tak hráče za podzimu volím Vítu Prokupka, protože si myslím, že jeho výkony byly pro náš tým důležitý a podržel nás ve spoustu situacích. Tak, my jako trenéři se taky účastníme ankety o hráče podzimu. Volíme hráče, který se nám líbil herně v zápasech i v tréninku, jak k tomu přistupuje, celkový nasazení, morálkou i tím, jakým způsobem se za ten půl rok zlepšil a tím hráčem je Pospa. Dost ze hry nás vždycky vrátí zpět. Go! Jsme nejlepší, je mnohem důležitější, když to víme, pak s váma oslavíme každý naše vítězství, SKčko Rakovník, to baví jako svý.